že se to podařilo z nějaké potice, z Pardubice, krásné červené dresy a uvidíme, jak se bude dál. Tam je problém na rozdělovači, uvidíme, jak s tím rozdělovači se poradí. Teďka už jí problém se tak jako mírně táhne. Ale ona že jsme nějaký na 50 rozdělovači, tak nevím, jestli je to tam tak, jak by mě uskočila tomu rozdělovači, ale tam se to prostě velmi nevím hodně. Tak tam bych prostě trochu obezřetěji s tím plynem, protože Kouračka se postavila, jasné, že to snad nemůže nalážet. Je to vám 39,75. Tak tohle bylo hustý. 7, 2, 3.